tady Vojtěl se dneska se budeme bavit tady o nějakým, o mý škole. Takže včera jsem jel normálně do školy, bylo to OK, v pohodě, v klidu. Normálně na město jsem jel, teda z města jsem jel na hlavní nádraží a tam bylo 15 minut zpoždění. Říkal jsem si, ty vole, 15 minut zpoždění, pane bože, 15 minut zpoždění, chápete to? Tyjo, zrovna když mám jet do školy, 15 minut zpoždění a ještě z toho je pupser jako just, jo. No, takže jsem volal kámošovi, ten ve škole nebyl ještě, v pohodě, v klidu, tam bylo na hlavní nádraží, takže na mě počkal. Omlouvám se. Takže na mě takhle počkal a řekl mi, ty vole, proč jedeš tak dlouho, mi říkal. A já říkám, ty vole, já jsem nemohl jinak jet, že jo, protože to jede v 8.44, anebo to jede, ty vole, někdy dřív a je to na piču, jo, samozřejmě. Já už to neřeším, říkám v pohodě, dneska jestli bude mít nějaký zpoždění, kašlu na to. Prdím už na to, jako, říkám vám to a budu vám to říkat furt, protože abych kvůli 3 hodinám šel do školy, tak to teda ne, jako, už mi to je jedno, jako říkám teďko, protože mám 3 hodiny v pohodě, jako, tak půjdu pěšky, stejně jsem musel jít v Kolíně pěšky 2 kilometry nebo 1,5 kilometru, nevím, kolik to je přesně z hlaváku do školy, protože naše škola je pěkně daleko, že jo, samozřejmě. Takže jsem si takhle říkal, tyjo, proč, jako, to muselo být, jako, je to nenormální, jako 15 minut mít zpoždění. Nějaký posraný koleje tam dělají, koleje, normálně koleje tam rozvrtávají v Gouču Fieníkově a je to na hovno, prostě. Jsem si říkal, tyjo, do prčic, co budu dělat a co a jak, že jo, no, bohužel, jako. Nic se nedá nic dělat, prostě jsem musel, že jo, jít, že jo, to je jednoduchý, jako. Takže takhle jsem šel do školy, říkám, jo. Pak jsem šel, jako pak po 5 hodin, vlastně kolik jsem měl hodiny, no, 5 hodin jsem měl, pak jsem šel domů, jo. Šel jsem zase 2 kilometry na hlavní nádraží, takhle spocený normálně, takhle spocený, chápete? Ty vole, takhle jako mokrou hlavu jsem neměl v životě nikdy a takhle. Protože jsem si říkal, tyjo, nějaký vedro, ne, tyjo. Nenormální prostě, bylo vedro jak kráva. Musel se jít domů, jo. Ježiš, já bych spal, tyjo. No lidi, tyjo, dneska bych spal, ale nebudu spát, protože jsem si říkal, že toto natočím. Ale budu muset za chvíli jít do školy. A zase to bude mít určitě 15 minut zpoždění, takže je to na hovno. No nic, doufám, že se vám toto video líbilo. Sice je asi krátký, nebude to nějak sice dlouhý, protože nebudu dělat dlouhý videa, je to moc dlouhavý, někoho to nebaví, někoho to baví, někoho to nebaví a tak dále. Na Facebook mě můžete najít a jinak se těším teda u dalšího videa. Takže se mějte a zatím ahoj!